Ahoj rebelky a rebelové, vítám vás z mého pokojíčku. No a jelikož už se hodně blíží Čeperka Fest, už je zítra, tomu já sama nemůžu uvěřit, tak jsem vám chtěla ukázat pár věcí, co se sebou na Čeperka Fest beru. Tak můžu mít tato? Takže beru si pití, bez kterého bych se prostě neobešla. Něco pod kostým, tuštičku na podepisování pro vás. Samozřejmě text, protože si ho s holkama musíme ještě před koncertem zkusit. Potom se tam bude prodávat poprvé náš merch, takže určitě zakupte. A pokud nepřijdete na Čeperka Fest, tak ho na konci května můžete zakoupit i na našem webu, kde se jmenujeme www.kapelarebelky.cz. Tak určitě naběhejte a kupujte. Ahoj! Vítáme vás u dalšího vlogu jeden před Čeperka Festem. A my vám jdeme ukázat, co si budeme s sebou. Tak jdeme na to! Jenom já jsem chtěla jakoby říct, jo, než vám ukážeme, co si budeme zbalit. Tak já jsem ještě včera, prosím pěkně, měla alergickou reakci a měla jsem celý červený obleček, třeba týden, jo. Fakt štěstí už mám. Už je v pohodě. Mám štěstí, že už to mám v pohodě, no. Tak jdeme na to. Se nejvíc by jsem si chtěla vzít tady tohle tričko. Kratě se. Já taky, budeme mít snad asi zase úplně stejný. Já si dál už vyberu malování, protože my tam zítra jdeme už jakoby na 7 hodinu nebo na 8, teď nevím. A to by Agi půjčí, protože já jsem byla strašený na situaci sebou, takže si to bude. Já jsem od vás prostě dostala tady tu věc a já to nutně potřebuji rozbalit tady. Beru si deodorant. Beru si tady ten lesk. Musíš to být po zbytek videa, já ti to asi dopal. Já miluji své fanoušky. Takže tady tohle se je powerbanka, jo. Už vidíte, že tady je vybita. A tady z druhé strany vidíte i kocovku. Kamu, nechtěla bych být sakra, která to teď konto stříhá. Tam si beru tuhle voněvku, potom tady tuhle věc, kterou budu otravovat zítra Sofie. Hej, já jí zbiju, ona mi každý den si otravuje. No, se všema. Stop. Všechno, co si bereme s sebou. Takže ahoj, zítra je ten velký den. Já se hrozně těším. Ale jako upřímně jsem i trochu nervózní, protože se bojím, že třeba něco kazím. A nemůžu, bude třeba hrozný počasí. Nenu začne sněžit. To bylo jako docela nevrubý. Takže teďka vám ukážu, co si beru s sebou na Čeperka. Černý kratisy, černý triko, hřeben, protože prostě nechci mít vlasy jako nějakou výhřívu, že potom. Abych si beru tuhle gumičku, protože jsem chtěla mít nějaký hustý účes. Hrozně se těším na vás a na koncert a na Čeperka Fest a prostě to bude hrozná zabava a vy můžete si to s vámi hodně užít. Takže ahoj! Ahoj, už jsme na Čeperka Festu a jsme u našeho plakátu. Tak a jsme tady konečně s Filipem. Interview, jak se cítíme? Dobrý. Jo. A těší se na dnešek? Jo, moc. Tak to super, jo. Hodně dobrý to bude. Jo, se těším na vystoupení. 100%. Jo, bude to dobrý, akorát možná bude pršet. Já chci prásknout, co ty? Tak práskni. Je tam šelta. Agáta tady má hovor s fanouškama. Hezký. A kdy se uvidíme? Nechceš pozdravit do vlogu? Tady. Počkej, jak je. A tady je moc vidět. Ale škoda, že mám to nezasvětlo. Prosím, můžeme. No, ale my vám ji asi dát nechceme. Já asi ne. Ne, Lejlo, přestaň. Přestaň. Jsi slavná, nemůžeš tam. Nemůžeš, prosím. Já bych to. Tady je Čeperka Festu. Teda holky tady mají normálně OXO. Co to je? Vypadá jak my, že? To jsme my. Teď si jdeme dát náš drink tady do tohle OXO.
chystám. Jdeme se ho namíchat. Jmenuje se Rebelky Vibes, jo? Z čeho je? Je to limetka, Vila broskem a liči. A jsou tam ještě špitkem. Víte co? Sdílejte na Instagramu, když koupíte. A my vás co? My vás přesdílíme. Přesdílíme. Takže jdeme na to? Jdeme na to, jdeme na to. Pojďte. Co si dáš? Já si dám liči žile a možná nějaké kuličky. A Agi? Já si dám taky liči. Žele. Žele. Že počasí nám moc nepřeje, takže jdeme do backstage. A jdeme. Takže my to právě jdeme propíhnout. A ta, která to propíhne nejvíc doprostřed, tak nehrá. Tři, dva, jedna. Jo, to tak to teda. Tak ukážte. Tak do komentů napište, která vyhrála. Já si myslím, že Natka, že jo? Že Natal. A nebo Leila. A nebo Leila, no. Leila nebo Natálka. Test, test. Je to dobrý. Tam, to je dobrý. Lehce nám začal pršet, tak jsme holky schovali do auta. Pozdravte. Jaký jsou pocity? Bojíme se. Ale tak to zvládne. No, těším se mi ale jsem úplně to zvládne. Stres? 8. 6. 7. 10. Tak jo, děvčátka. High five. Hlavně no stres. Takhle, Lejli. A přírody. Já točím vlog. Tak je tady lehká řadička na focení. Jaké na to máme názory? Pozitivní. Tak a tady máme podpisové kartičky. Máme první verzi, druhou verzi. Zdravím do vlogu, sledujte přiznání rebelky. Ahoj. Zdravíme. Bubenická show. Ahoj. A já vidím, že máš merch. Ukážeš mi ho? Počkej. Wow, perfektní, super, děkuju. Má taky merch a má svoji fanpage. Ty kráso, super, děkujeme. Ta je holčina, má taky merch. Super, děkujeme moc. Okay.
tamhle, milé děti, ahoj, ahoj. A ne, když se zroutilo nebe, takže, a ne, hele, naším úkolem je tady jít nějakým tomu pytli nebo nějakému člověku z družárny, říct jednu plastovou barevnou trubičku, tak krásnou barevnou trubičku, a budete orchestr, všichni tady 500 lidí tady bude orchestr, tak jo, počkej, pojď. Ještě pořád máme trubičky, kdyby byl někdo v dálce a zvažoval, jestli se zapojit, ještě pořád máte šanci, pak už to bude těžké. Skvělý. Fantastický. Abychom vytvořili něco, co dává smysl, tak nemůžete hrát o chvíli. Tak, potkal jsem tady holky s Oxem, jak vám chutná? Jo, kolik dáváte z 10? A ty? Jo? A co vám na něm nejvíc chutná? Ta chuť prostě celkově. A líbí se vám, jak vypadá? Jo? Špítí se to hezky? Takže doporučujete? Máme po koncertě. A Natka už odjela, zase to děláme jenom chvíli. Ale bylo to super, jak jsme to uměli. Hrozně už to. Jo, bylo to fakt dobré. Akorát nám začalo pršet. Ale to nevadí, bylo to stejně super. Vypadá to, že dneska budou večer bušky. Dneska to bude hodně hodně. Asi jo. Ale nějaký lidi, když pršelo, tak nějaký lidi tam zůstali. Jo, to je pravda. Pozdrav do vlogu. Ahoj. Ahoj. To je úžasný, můj bracha. Ahoj. No. Že my se loučíme a ahoj. Ahoj.